by měl náhodou někdo hlad. Ne, vole. A co dál? Škvarovka. Pane bože. Obrovskou prostě, Hej, držte všichni huby! Hej, chybí ti napis. Janko, co jsi sem na trenky, jo, vole? Jako, že to je starý, vole. Pozor, maturita 2009, čtvrtá oktáva. A vlajka jede nahoru. No! A naše vlajka ulítla. Naše trenky. Kráky, prasány. Doufám, že jsou značně použité. Jsou značně 46 a 48. Ondra netrpělivě čeká, až předá kytičku. Nemůže se dočkat. Někdo provázet? A jinak tady se rozjíždí afterparty před školou kolem 7 hodiny raní a čekáme, až dojdou všichni ostatní. Jaká krásná vlajka. A nejde to vůbec přečíst, ale nevadí. Ty kurva, tak se natáčí. Můžete podržet. A nyní natáčej. Já je zabiju. Pozor, pozor. A na ta truta blízka romy divobíju. Na ta truta blízka romy divobíju. Zastavme, bratia, veď to odej. Co honíš? Proč kočka? Já se asi neudržím, ty dán. Máš šihu. Ty jsou dětka, jako se dovodím. No jasně, hlavně ty máš co říkat 8:05 ve škole. Je 7, kruci prdel, co to ještě spím. Ještě máme něminu. Jo, to vinkla. Zádi.